To nevím, nevím, ale... Víš něco o své ženě? Nevím. A nenapadlo tě, že by bylo logické, že spolu ty dvě věci souvisejí? Ne, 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 ty věci spolu nijak nesouvisejí. Neřekl jsem ti, že našli oblečení mého syna pohozené v zahradním domku na nářadí. Já nevím, ale přece, co já vím? A pojďte dál. Něco nového? Ne, nic. No dobře, komisaři, můžeme si pohovořit o samotě v mé pracovně? Samozřejmě. Dobrý den. Aldo. Nevadilo by ti, kdybych tu zůstala, než se dozvíš něco nového o Mateovi, protože mi to vážně dělá starosti. Ne, jistě, můžeš tu zůstat. I když tu není Mateo. Slyšela jsem zvonek, je to možné? Ano, Aldo otevřel, přišel komisař. Aha, nevěděla jsem, pardon. Haló? Ano, okamžik, to je pro vás, paní. Děkuji. Haló? Tady je Matilda, jsem přítelkyně Roberta Cardenase. Majitelka baru, vzpomínáte si na mě? Ano, co si přejete? Roberto s vámi potřebuje mluvit. Ne, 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 nemám rozhodně v úmyslu se s ním v dohledné době sejít. Je to s ním zlé. Zbyli ho nějací lidé, prosím vás. Jak to, že ho zbyli? Nevím, jak k tomu došlo. Přišel jsem před chvilkou. Je na tom moc zle. Kde je teď? Je teď u mě v podniku, sedl si tady v místnosti za barem. Vzpomínáte si, kde je můj bar? Ano, ano, ovšem. Tak přijďte, prosím, co nejdříve. Občas za ním zaskočím, ale mám tu spoustu práce a nemůžu toho pro něj moc udělat. Tak dobře, jedu tam. Soud se dnes nařídil psychiatrické vyšetření toho Flamiho. Myslím, že to nebyl zrovna dobrý nápad zaměstnat člověka bez dokladů, ne? Nechoďte na mě teď s formalitami, Frago. Co se stalo, stalo se. No a o mé ženě také nic nevíte? Nic nevíme, pane Sirenio, nic nevíme. A nemyslíte si náhodou, že by spolu ty dvě věci mohly souviset? Tuto hypotézu jsme vyloučili, pane. Nevylučujte žádnou hypotézu, Frago. Chci vědět, kam se poděl můj syn doopravdy. Ano, pojďte dál. Roberto je uvnitř. Ano, díky, Matildo. Oh, proboha, Roberto, zavolám doktora. Ne, ne, žádného doktora, ne, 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 ne. Ale kdo tě takhle zmlátil, prosím tě? To je teď úplně jedno. Ale rozhodně ti děkuji, že jsi přišla. Jak se ti to stalo? To je kvůli tomu soudu, že? Ta výpověď kvůli Jagovi. Clementina Guzmana přinutili změnit výpověď. Nehybej se. Jak ses to dozvěděl? Prostě to vím, Mercedes. A proto teď takhle vypadám. Nevypadáš tak, protože jsi se snažil obhajovat viníka. Já znám tyhle situace. Vím, co to je být zavřený. A většinou nevinní platí za viníky. Prosím tě, Roberto, ty jsi zabil Victory Sirenio a Jago zabil mého otce, tak mi tu nevyprávěj o spravedlnosti. Všechno není tak, jak to vypadá, víš. Pravda není tak prostá, jak si to představuješ. Jestli je spravedlnost pro tebe tak důležitá, tak proč si nevypovíš? Pohrozili mi, že zabijou Morenu. Co? Zrovna, když jsem měl předstoupit před soud, dali mi papírek, že jestli budu svědčit, Morena za to bude trpět. Ale je to moje dítě, čeho se ta výpověď týkala? Clementino Guzman byl svědkem toho, jak unesli Jaga z obchodu se starožitnostmi. Bylo to té noci, co měl údajně být u Sireniu. Je jasné, že na toho chlapce připravili léčku, ne? Byl jsem právě u lékaře a vzal jsem si prášky.
Jsem v pořádku, klidně můžete jít. Můžete být klidná. Ještě mi udělejte čaj, ano? Dobře, otče. Ten si rád dá. Udělám. Děkuji. Otče Attilio, vzpomínáte si na mě, já jsem Morena Adolfova vnučka. Ach, ano. Jak se vám daří? Ano, seznámili jsme se za zvláštních a velice smutných okolností. Ano. Ale dědeček tě měl moc rád. Pořád o tobě mluvil. Víte, pověděl mi, že jste byli opravdu velcí přátelé. Ano, velcí přátelé. Každou noc se s pokorou modlívám za Adolfův věčný spánek, víš. Děkuji. Otče, já jsem chtěla s vámi mluvit. Ale samozřejmě. Otevřu kostel a půjdeme do zpovědnice. Ne, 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 to není třeba. Jedná se spíš jen o radu. Dědeček vás vždy považoval za moudrého člověka. No, moudrého. Bože, ten Adolfo. Ne, ne, já se jen se snažím být spravedlivým člověkem. O co jde, dcero? Víte, jedná se o slib Bohu. Slíbila jsem mu, že se vdám za muže, který pro mne riskoval život. Zachránil mi život. Utrpěl kvůli tomu nehodu a byl na pokraji smrti. No a já slíbila Bohu, že se za toho muže vdám, když mu zachrání život. A zachránil ho? Ano, ano. Jako zázrakem se Tomas, jmenuje se Tomas. Tomas se zachránil a je teď mimo nebezpečí. A je tenhle Tomas, je to hodný člověk? Ano, ano. Miluješ ho? Já jsem mu navždycky vděčná. Je to skvělý člověk. Riskoval svůj život, aby mne zachránil. Já... Ne. Otče nemiluje ho. Jistě. A teď, když je zdrav, přepadly tě pochybnosti. Drahá dcero, učinila si slib před Bohem. A náš pán svou úlohu splnil. A teď si na řadě ty, abys splnila tu svoji. A kromě toho je povinností každého správného křesťana splnit to, co slíbil našemu pánu Ježíši Kristu. Já ti mohu poradit pouze to, abys splnila slib, který učinila. Morena mi lže! Morena lže! Chasmína nikdy nelže! Chasmína neví, co je to lež! A jestliže Chasmína řekla, že se Morena 15. vdává, tak se dává! Poslouchej mě chvíli, šel jsem za ní, řekl jí, co jí vyřizuješ, a ona mi řekla, že žádné datum svatby neexistuje! Ona lže, 15. Jak by mohla lhát? Když říká, že datum není, tak se nevdává! Uděláš něco pro mě? Ano. Řekni Moreně, ať sem přijde. Ať přijde, že s ní chci mluvit, ať si přede mě stoupne, ať mi řekne, že se nebude vdávat, a pak uvidíme, jestli se odváží. Je naprosto jasné, že ten kabel někdo přetrhl. Ano. Vidíte to, paní? Ano, ano, ano. To museli být určitě psi. Už to jednou udělali. Byla jsem bez televize týden. Vážně? Ano, skoro se na ní nedívám. Tak jsem si aspoň víc četla. Ale teď tu mám návštěvu a chci, aby to bylo všechno v pořádku. Buďte bez obav, paní. Za pár minutek to je opravené. Moc krát děkuji. A mohla bych vám zatím připravit šálek dobré horké kávy? Co říkáte? To budu moc rád. Nebo chcete čaj? Ne, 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 dám si kávu. Hned vám ji připravím. Děkuji, jste hodná. Jdi. Flamy? Co? Na ošetřovnu. Já jsem v pořádku. Chtějí se ti podívat na makovici. V pořádku. Hele, zahraj chvíli na harmoniku. Uvidíš, že ti to sklidní. Víš, kdy se sklidním? Až přijde Morena a poví mi, že si nebude brát Tomase, pak se sklidní. Ahoj, jak to dopadlo? Fajn. Byla jsem za otcem Attiliem. No a? Nic, chodila jsem. Přemýšlela. Byla jsem o samotě, to mi prospělo.
a dospěla jsem k závěru. A k jakému? Že život není takový, jaký chceme, ale jaký být musí. Ale jak ti tohle celkově zapadá do... Na jedné straně je to, co musím, a na druhé to, co chci udělat. A pro moje city tam není místo. Musí stranu. A navíc jsem ještě udělala ten slib Bohu. A i když moc dobře vím, že je Jago evidentně nevinen, už za ním nepůjdu. Poslyš, netrap se kvůli tomu. S Tomasem budeš šťastná. Tomas přece není žádný problém. Já vím. Problém je Jago. Co? Miluji Jaga. Lauro, já ho miluji z celého srdce. Chtěla bych ho obejmout, chtěla bych ho políbit. Potřebuji jeho vůni. Potřebuju ho každý den ho potřebuji. Miluju ho. Rozumíš? Ano, jenomže co s tím? Jo, Lauro, já vím. To jsem měl volat. Haló? Ano, hned předám. Tomas. Ahoj, Tomasi. Ahoj, Moreno. Chci vědět, jak se ti daří, protože včera jsme tě s Aldem čekali na večeři a ty si nepřišla. Ano, ale víš mě, necítila jsem se dobře, byla jsem unavená. Chtěla jsem ti zavolat, ale usnula jsem. To je v pořádku, nemusíš mi to vysvětlovat, já ti nic nevyčítám. Hm? Ale stejně jsem s tebou chtěl mluvit, jsem teď ve firmě. Chtěl jsem se tě zeptat na ty investice, co jsi podepsala. Byla to chyba? Jestli by ti to nevadilo, tak bych si s tebou o tom promluvil tady. Přijeď. Dobře, hned tam jedu. Bože. Co se děje? Ale ty papíry, co jsem podepsala pro Alde, musí tam něco být. Ty 2 miliony. Pak ti to povím. Povím ti to pak. Přišla jsem asi o ty $2 miliony. Tak hodně štěstí. A já, že mám problémy? Chci jenom pomocnou ruku. Nic víc, Rufino, pomocnou ruku. Chceš pomocnou ruku? Ano. Tady ji máš. Ne. No, tady máš. Kam tě mám prašky? Ne, to ne, proč jsi hned takový? Ty jsi pořád jenom samé násilí. To ne, vysvětluju ti tady svoje srdeční záležitosti. Rufino, Laura se dozvěděla, že nejsem advokát. No a? Jak no a jak to? No a jak mám s takovou holkou, teda ne holkou, ona je žena. Laura je žena, ona je překrásná. Blond vlasy a kdybys viděl ty oči, nevím, jestli jsou jako nebe nebo jako moře a má. Ani snad nebudu vyprávět, co všechno má. Já takové holce, takové ženě s velkým, že nemůžu říct, že někdy žebrám peníze a vydávám se za slepce, jindy zase za chromého. To nejde, chápeš to, Rufino? Tohle i přece nemůžu říct. Ale skutečnost je taková, jsi prostě takový, hochu. Jsi zkrátka ubožá, tak se s tím smíř. Tak co jsi řekl? No, řekl jsem jí, že mám obchod se starožitnostmi. Takže můj obchod se starožitnostmi je tvůj? Ne, jenom jako. Kdyby přišla, tak je můj, ale jinak je samozřejmě jen tvůj, Rufino. Prosím tě, prosím, podívej se, jak tě o to prosím, klidně si mě záp. Nemůžeš mě v tom přece nechat. Nevím. Jak? Rufino, poslyš, podívej se mi do očí. Mluvíme spolu jako dva chlapy. Ty jsi nikdy nebyl zamilovaný. A jaká byla? Jaká? Vidíš?